Čus, vítam vás na kanále Kaktus a dneska si zahráme trenéra Liverpool, no produžujeme, jo. Tady balíček legend máme dvě, takže použijeme, co tady je. Rafa Sokrates, Deko, Mohamed Abo, Lando Donal, Pavel Nedvěd. Já si vezmu Pavla Nedvěde, že jo. Hodnota, plat, věk, 90, docela normálně. A ještě jeden balíček je David Beckham, Sokrates, Pavlo Maldini. Dáme. Vybereme David Beckham. Mu 18 let. OK, tak to je. Pavel Nedvěd, Beckham je tady. Henry, že jo. Alisson. Frimpong dáme sem, jo. A jdeme na první kolo a o to Premier League, že jo. Tady je FA Cup, tady něco, šampion, jo. Tak jdeme, že Liverpool, Pavel Nedvěd dává gól, Beckham bude kopat kopně penalté, že jo, střely a gól. Thierry Henry dává gól. A vyhra. Arsenal prohrál na sezonu, vyhrát turnaj, to se Ligu mistrů, že jo. Porazil Chelsea, získal první místo, peníze za vyhraný turnaj, dosáhne alespoň 4 pozice v národním poháru a peníze dosáhne alespoň 30, tak to uděláme. No, to nic, ale třetí místo Chelsea porazíme a tady bude, kde je? Jo, proti Brightonu. Champions League jsme 0, jsme na 18. místě, tady nic. A závěrečná fáze Liga mistrů. To musíme 8. finál překlasifikovat. Evropská liga, že jo. A tu jsme. A Slavia Praha tady je. Asi jsme tady není. Nebo je? Asi ne. Tady není. No to tady je. Konferenční liga. Nejsme tady. A Anglia. Jsme na 3. místě. Tak. Dáme ještě jeden zápas a co? Kelka jsem šel, jo. Jsem šel, no tak uděláme, že tak to uděláme, no nevadí. Marmuš jde sem a jdem proti West Hamu. Ne, jsme prohrali. A jsme teď jsme na 8. No nevadí.
teď іде první fáze tak čo to dáme. To sa nám nepodařilo a musíme sa to podařit, že jo. Tak to idem. Marmuš dává gól a tréner Haner sa zranil, takže Mohamed Salah co Soboslaj tady jde sem a ten Konate sem přijde. A to asi jo, Mohamed Salah dává góly ještě a vyhrá. Dobře, vyhrá, že můžeme dvakrát získat a dále budeme hrát toto. OK. Takže Virgil van Dijk dáme sem, že jo, tréner Henry dáme sem a Kerkeza můžeme zpátky vrátit. A proti Brightonu, jo, Beckham dává gól, Robertson, sme, no nevadí. Ten výměna, Medvěd se zranil a to nám nestačilo. Že dáme Virgil van Dijka sem, že jo, sem a poslední jo, Gakpo dává gól. Jsme vyhrali, takže to je dobře. To odmítneme, prostě nebudem nic. A taky jsme se nacházíme na 10. místě a potřebujeme 6 bodů na první místo Newcastle. A tady budeme hrát, že jo. Takže dej odběr na tento kanál. Čus.